Ta mašina si zpívá, není? Jenže za chvíli učetní znovu. Josef, ty šofér a ty tomu, která musí rozumět. Ale mně se zdá, že té mašině něco píská. Píská? No, já nevím, já myslím, že ta mašina se raduje, jak si hezky jedeme. Jenže za chvíli učetní zase. No takže ta mašina klepe. Klepe. No víte, že klepe. A víte, proč klepe? No protože ta mašina si dává tak. No dobrá. Dojeli na místo, účetník vyšel po svých, Kroupička zaparkoval auto na dvůr. A že si půjde zase jako teda malinko zhýbnout. Ty potvor, nedělej mi tady předem a ostudu. Pobírá své mašině a bouchne pěstí do kapoty. No, spod mašiny vypadla taková hromadová a něco se zasmálo. Teda Kroupička kouká. Nic se nevědí. Bouchne tedy znovu. Tentokrát do blatníku. A zase dopadl kus bláta a zase se něco zasmálo. No Kroupička kouká nahoru, dolů, doleva, doprava. Nic se nevidí. Teda to jsou fóry. Auto a smát se. To jsem ještě neviděl. Pěkná ostuda. Povídá Kroupička a jde pryč. Jenomže v tu chvíli za sebou slyší. Ostuda! Lejka! Máš auté! Plivníka? No, Kroupička vyvalil oši. Strčil se malíček do ucha a pořádně zase protože měl pocit, že má snad nějaké vánoční mávení nebo